Známy český herec a moderátor Martin Tejdar sa o seba poctivo stará, hoci už má po 50-ke, vyzerá stále rovnako dobre. A tu je jeho recept. Martin sa môže aj po 50-ke pochváliť ukážkovou postavou. Tvrdí, že základom všetkého je správna životospráva, čo u herca môže byť občas problém, a láska k športu. Ten pohyb, ja to potrebujem, ja to miluju, ja som od detství proste sportoval a biehal venku, takže mne by sa bez toho žilo špatne. Robili ste aj nejaký profesionálny šport? Ne, žiadny sport profesionálne ne. Ja som dělal v detství a mládí sportovní gymnastiku. To, co šlo, tam já jsem z Chrastí u Krudimi, z malinkého města, takže jako tam, co šlo, tak jsme dělali, ale vždycky na amatérské úrovni. Hoci na amatérské úrovni, no predsa. V současnosti se venuje hned několikým športom, záleží vraj od počasia. Já hokej jsem začala ve 40 letech, takže jako hokejista už ze mě nebude, ale strašně mě to baví. Já se snažím samozřejmě, pokud to jde, se sportu věnovat, takže hraju pořád hokej a tenis. A vlastně, když je možnost, když je počasí, tak lezu hodně do bazénu. Hoci se může zdať, že Martin tráví hodiny v posilňovni, opak je pravdou. Cvičil jsem možná někdy před rokem naposled, a to se přiznám, že cvičení moc ne. Cvičení v posilňovni moc vás nebaví? Ne, že nebaví, ale to musíte někam jít a to víte, se mnou nebo s náma je to trošku problematický někam, kde je plno lidí, a to, takže musí si člověk najít něco takový jako soukromnějšího, což zase úplně nejde po každý, takže s tím je trošku problém. No. Posilňovat zkoušel vraj kedysi aj doma, dokonce si koupil činky a rotopedy. Já jsem si kdysi taky pořídil asi jako mnoho z nás cvičení domů, no ale to prostě nikdy neuděláte, že jo, tak jako vím, že z 80% všechny rotopedy jsou krásně drahý, odkládací prostory na ramínka a na špinavý prádlo, jo, takže to tak je, člověk doma tu motivaci nemá prostě. Neplánujete? Ne, vůbec ne, protože říkám, že mám tu zkušenost, to prostě nefunguje doma, no. To je marný, doma se nepřinutím. Herec a moderátor má vraj problémy s nohami, no ani toho neprinutí nešportovat. Teda mám problém, to už mi kdysi, kdo si dokonce, už když jsem byl hodně mladý, předpověděl, že budu mít problémy s nohama, což se potvrdilo, takže já mám jako špatný kolena a zranil jsem si obě stehna jedno nenávratně, takže se tak jako musím s tím trošku opatrně. Okrem hokeja, tenisu, plávania a dalších aktivít si vraj stráží aj stravu a zbytočně sa neprejedá. No, snažím se samozřejmě držet, protože každý kilo navíc už v tom starším věku je obtížný, protože to musíte nosit prostě, no. A jebat se s tím a fungovat s tím. No. Martin však dodává, že je jedno, akému športu sa venujete. Důležité je hýbať sa. Já se držím toho, že jaký má člověk příjem, takový by měl mít výdej a opačně. A to si myslím, že funguje úplně perfektně. Jo. Když člověk prostě nevydá energii, kterou přijme, tak prostě narůstá potom. No, to tak je. Takže to je asi tak jako základní pravidlo, kterým bych se já jako držel. Nora Hamar, Televízia JOJ.